No moon on the water. The way I'm acting, it's no wonder. The blues come and I can't outrun them. Mít skoro zhranou odrazu, odrážet se a jít těma rukama do směru tý rotace. Ty už, hele, vidíš, ty seš na konci kikru a seš tady a jediný, čím to můžeš udělat, bude nohama, takže se takhle překloníš přes záda. No a hlavně se teďka dostáváme k dnešnímu závodu. Je to už všechno a třetí místo na pětně. Anička Brová. Obrovský progres, skákala velký skok, jako takhle, jako pár extrát, a dneska dala trubku, jako. Já říkám, budeme zjít večer, jako vám to není. A hlavně Parča byla ta, která vymýšlela všechny triky, co budeme jezdit, a byla jezdit, to bylo super. Bombony jsem dostala a tada dostala vyřívátka do botiček, to možná tady do vejkrovy. Ten nejlepší teď je...